Zdravím všechny revmatiky, vítejte u mých dalších vtipů. Dneska to bude taková všeho chuť a já jdu rovnou na to. Nastane veliká bouračka. Srazí se muž a žena. Oba dva vylezou z auta, nezranění. Žena povídá. Ty brďo, naše auta jsou na maděru a my dva jsme přežili bez zranění. To musí být znamení. My dva musíme být spolu až do konce našich životů. Muž povídá. No, jako je to zvláštní, no. Žena na to. Podívejte se na to. Láhev vína, kterou jsem vezla v autě, zůstala úplně nezničená. Vypijeme ji spolu. Na znamení, že máme být spolu. Podá flašku muži. Ten vypije polovinu a podá flašku zpátky. Žena flašku strčí do kabelky. Muž na to. A vy si se mnou nedáte? Žena. Já počkám na policii. Lidé nenávidí budík ve dvou případech. Když zvoní a když nezazvonil. Přes den to štěká a v noci to plave. Co je to? Jsou to tchýniny zuby. V sobotu ráno jsem si přivstal, potichu se oblékl, udělal si snídani a pomalu odešel do garáže. Za auto jsem připnul přívěs s člunem a těšil se na krásnou rybařinu. Když jsem však otevřel dveře garáže, zjistil jsem, že venku fouká vítr 90 km/h a je pěkná zima. Pustil jsem si rádio a zjistil, že takové mizerné počasí má být po celý víkend. Šel jsem tedy zpátky do domu, potichu se svlékl a vlezl znovu do postele. Objal jsem svoji ženu zezadu a tichým hlasem jí pošeptal. Dneska je venku příšerné počasí, skoro mě ofouklo. Moje žena na to odpověděla. No, a to si představ, miláčku, že ten můj blbec v tom počasí odjel na ryby. Tři si povídají, co udělají s vánočními odměnami. První říká, pracuji v Německu, v bance, z vánočních odměn si koupím auto a za zbytek pojedu na dovolenou. Druhý povídá, já pracuji v Daimler, Chrysler, a za vánoční odměny si nechám vybudovat asi bazén a za zbytek pojedu na cestu kolem světa. Třetí povídá, já pracuji v Čechách a za vánoční odměny si koupím sweater. Ostatní se optají, o co zbytek? Zbytek mi na ně přidají rodiče. Muž a žena, kteří se nikdy předtím neviděli, se setkají v jednom kupé lůžkového vozu. U prvotních rozpacích se dohodnou, že žena bude spát na horním lůžku a muž na tom spodním. Uprostřed noci se žena zbudí a budí muže. Prosím vás, promiňte, že otravuji. Mohl byste požádat průvodčího, jestli by neměl nějakou deku navíc? Muž povídá s leskem v očích. Mám lepší nápad. Co si zahrad na to, či jsme manželé? Žena se usměje. No, vlastně proč ne? A muž na to. Dobře. Neotravuj a jdi se zeptat sama. Tak jo, já vám děkuji, že jste se dodívali až sem. Pokud máte nějaký svůj oblíbený vtip, neváhejte mi ho napsat do komentářů, abych ho mohl přečíst v příštím díle. A já doufám, že se uvidíme u příštího dílu. Odběr, like, mějte se, ahoj!